Dobrý den. Mnoho lidí v České republice bylo v podstatě šokováno nedávným výsledkem voleb v Praze. Něco takového bychom čekali spíš od West Angeles, nějakých radikálních čtvrtí Berlína, anebo jiných míst plných feťáků, transvestitů a všelijakých podivínů. Takových míst, kam byste se možná jeli schutí podívat na nějaký divoký večírek, ale kde by jenom málo kdo chtěl bydlet. Ale Praha? Tudí se přidám rysující otázky. Za prvé, proč Praha bojí právě takhle? Za druhé, hrozí, že se nákaza rozšíří do zbytku republiky? A za třetí, je vůbec možné tlačit? Ta odpověď je v zásadě naznačena v knize Proumení hradeb. A ti, kdo tu knihu mají přečtenou, ti budou asi následujícímu výkladu lépe rozumět. Nicméně zvuk poslechu všechny. Snad to bude užitečné a zabavné. Na skonku komunistické vlády v roce 1989 předstoupil před dělníky ČKD Miroslav Štěpán tehdy to mediální hvězda, představovaná českou televizí a mainstreamovým tiskem jako reformátor a velmi nadějný politik. Jenomže dělníci čeká, že měli vlastně rozum, kašali na to, co říkají média a docela obyčejní Miroslava Štěpana vypískali. Stejně jako horníci v Ostravě, nejenom vypískali dětího Drahoše. Jenže o 29 let později je Praha už někde úplně jinde. A tak ten profesor Drahoš, kterému se směje celá republika, vyhrál už v prvním kole. A aby nedošlo k nedorozumění, Jiří Drahoš nekandidoval na klauna, nejbrž na senátora. Přesto vyhrál. Stačilo, aby česká televize a pár dalších médií několik měsíců vysílali propagandu o tom, že Jiří Drahoš je na národa. Kdyby skandidoval se do senátu Miroslav Štěpán a měl stejnou mediální podporu, vyhrál by stejně jasně. Co se tedy v Praze změnilo? Jak si vydržuje v Praze v roce 1989? To se nejlépe projevilo v následujících letech. Snad nikdy a nikde jste neviděli tolik činorodosti a aktivity. Během pár let byly opraveny rozpadové domy, v Praze se objevily tisíce restaurací, soukromých hotelů, nejrůznějších provozoven, divadel, klubů, a také výrobních firm. Pražáci byli doslova posedlí podnikáním. Mluvila se o tom v kancelářích, v restauracích, v redakcích. Na založení vlastních firmy se připravovali i studenti ve školách. Dokonce i politologové, tehdy vzácní, spíš zakládali cestovní kanceláře, takže by ztráceli čas žádostmi o granty. Jenže hodně z nich už jsou dnes staří lidé, nebo toho ani leží v Praze. Výrobní podniky a provozovny se na venkov a do Prahy místo nich přišly korporátní centrály, neziskovky, úřady a nadnárodní právní kanceláře. Byly založeny také nové humanitní fakulty, nastěhovaly se sem tisíce nových lidí, autentická místní občerstvení byla nahrazena řetězci a charakter města se úplně změnil. Ostatně, Osobnost primátorky Krnáčové, která strávila celý život v neziskovkách, do Prahy přišla jen proto, že se tu schání velké peníze a která nepije jiné kafe než Starbucksu, ta úplně perfektně symbolizuje novou Prahu. A s takovými lidmi přišli nebo vyrostli tisíce jiných, kteří těm prvním poskytují služby a kteří spolu s nimi vytváří městskou hipsterskou kulturu. To samozřejmě neznamená, že by se vyměnilo celé město, ale změnila se atmosféra, někteří odešli a mnozí se přizpůsobili. Včetně toho, si začali přijímat myšlenky a politický názor těch nových. Čím se ti noví lidé vyšší? No, třeba tím, že pro hodně z nich je Praha jenom stanice. Plánují se totiž přistupovat do ciziny. Jenomže tím nemyslí, že by se chtěli stát dobrými americkými nebo francouzskými vlastenci. Chtějí žít všude a nikde, každou zemi vysát, pro nic neudělat. Ještě důležitější je ale změna rozvažovacích schopností. Před 30 lety když lidé chtějí podnikat v normální výrobě a službách, tak bylo podstatné, aby se udrželi zdravý rozum. Aby se spočítali, co budou dělat, kolik to bude stát, jestli to někdo může za to cenu koupit. Prostě normální selský rozum. Kdyby takový člověk slyšel jeho drahoše, že není žádný výtač, potom by si k tomu pustil starší video, kde hájí kvóty na migranty. To by si ještě doplnil o jeho kontakty s organizací islámské spolupráce. Po pár minutách by měl jasno. Což není otázka politických názorů, to je otázka používání rozumu. A to tady se dá říci nejen o Jiřím Dalšovi, ale taky třeba o Pirátech, Hnutí za Prahu a dalších uskupeních, která můžete volit jenom s úplně vypnutým rozumem. Jenže, jak už jsme řekli, lidé se zelským rozumem z Prahy spíše odcházejí. Dnes hrají klíčovou roli lidé, kteří pracují v korporacích, v velkých úřadech nebo třeba mezinárodních právních kancelářích, nebo dokonce v české televizi a na hmotných fakultách. K čemu vám bylo v takovém prostředí logické uvažování? Vždyť by se vám mohlo, nedej bože, stát, že byste si všimli, že korporátní hesla napsaná na agitační nástěnce jsou pěkná most. Nebo že politici korektní názory si navzájem odporují. No s tím by to nikdo daleko nedotáhl. Takže se lidé raději učí odkladat jakékoliv nezávislé myšlení, popouškovat poučky, věřit jim a samozřejmě s navzájem hlídat. Potom vám v české televizi řeknou, že Miroslav Štěpán, eh, pardon, že Jiří Drahoš je naděje národa a vy to přece nemůžete spochybňovat. Takže jdete a zvolíte neště pana toho Jizího Drahoše. Pokud se setkáte s někým, kdo se Jiřímu Drahošovi směje, tak ním vyvoláte konflikt. A ten konflikt musí být hodně okázavý, aby všichni viděli, že vy jste vzorní a vy to děláte správně. Když se budete dost trénovat, tak vás ta korporaci povýší z produktového manažera na seniorního produktového manažera. Nebo se dokonce stanete vedoucím redakce. A to už za to stojí? Nebo ne? Takže pokud si o tom chcete přečíst víc, doporučuji desátou a jedenáctou knihu pro Lomín hradeb. Otázka druhá. Hrozí, že se ta nákaza rozšíří po celé republice? No, ona už je rozšiřuje. Po celé zemi se tedy objevují skupiny, které kopírují pražský životní styl a pražské myšlení. Snad v naději, že se ti lidé stanou vznešenějšími, nebo získají přístup k grantům, podporám a dalším penězům přiděleným z Prahy. Což není úplně špatná kalkulace, občas něco takového opravdu kápne. V zemi, kde je všechno zoufale centralizováno a kde umět vyžebrat peníze na ministerstvo je důležitější než jakékoliv zemeslo, v takové zemi to je nebezpečná situace. A tak není divu, že se nakaza šíří. Kojem různých místních úřadů, kulturních center, divadel, spolků z Prahy, lokálních univerzit a tak podobně. Někteří najivkové z Pražské kavárny dokonce čekají, že nakonec bude úplně si na normální práce že se vše bude vyrábět v počítačově řízených 3D tiskárnách a všichni budou jenom opakovat eurooptimistické fráze v nějakých hipsterských centrech. A samozřejmě všichni se budou navzájem hlídat, to je důležité. To zabere hodně času. A navíc, věřte tomu nebo ne, ti lidé jsou opravdu upřímně přesvědčeni, že parvojntovými prezentacemi vznikají skutečné hodnoty a že pracující lidé žijí na jejich úkor. Jenže až tak daleko to nedojde z docela jednoduchého důvodu. Kdyby totiž české podniky přestaly vyrábět, tak se okamžitě zastaví německá ekonomika, která je závislá na našich komponentách a která si je neumí sehnat jinde, ať se snaží, jak se snaží. A lidé ve výrobě nikdy nepřevezmou mentalitu manažerů. Otázka poslední. Dá se to léčit? Jenom velmi obtížně. Hodiny a hodiny diskuzí nepomohou vůbec, nebo jenom velmi málo. Problém je totiž v tom, že pokud člověku začne fungovat mozek a pokud začne normálně zpracovávat a srovnávat fakta, tak takový člověk je v té hipstersko-korporátně korektní atmosféře úplně ztracený. Ti lidé to někdy uměř vědí a dávají si dobrý pozor. V době, kdy dělníci pískali na druhá Štěpána, se měli takové úsloví. Dokud jsou koryta, budou i prasata. A nechci, aby to z znělo nezvořile, ale obávám se, že dokud to budou přítomny národní instituce, dokud budou zaměstnávat tisíce lidí, a hlavně, dokud tím budou schopni platit nebo aspoň slibovat mnohem více, než normální české firmy, tak se zdraví rozum nevrátí. V předposlední kapitole provení hradu ukazují, že ta změna je na cestě. A ještě to bude trvat. Do té doby se musíme smířit s tím, že ho v Praze budou vypadat, jako by hlasovali svetovaní komedianti.